Takže, dobrý večer. Ale nic. Jedna, dva, jedna, dva. No, tak já se zeptám i ostatních, jestli mě slyší, protože u mě se nic nezobrazuje. Aha. Dobře, no tak já budu mluvit, ale nějak tady omlouvám se za drobné zdržení, ale je tu nějaká komplikace s poskytovatelem asi sítě, tak jsem se musel připojit přes mobilní data a uvidíme, jak to pojede. Mě to teďka tady nezobrazuje to, jestli jsem nebo nejsem slyšet a jestli mluvím nebo nemluvím, takže se vás budu muset častěji ptát na to, co se děje a snad to nějak pojede a bude mi dobře rozumět, jak bude to fungovat. Tak pojďme teda k věci. Takže já vás vítám u dnešního trošku pozdějšího webináře. Aspoň jste stihli všichni se podívat na večerníček a teď si můžete pustit večerníček číslo 2, čili 38. webinář. A jak jsem sliboval před týdnem, dneska vám chci povídat o panu Miroslavu Filipovi. Miroslav Filip, to je jméno, které možná ne, zase ne každý z vás zná, a přitom to je jeden z nejvýznamnějších šachistů Československa, potažmo České republiky, který žil převážně v minulém století. Jak vidíte, narodil se v roce 1928 a zemřel v roce 2009. A za svůj život toho stihnul opravdu hodně. Výborným způsobem reprezentoval Československo a dá se říct, že zhruba v 50., 60. a možná ještě i v 70. letech toho minulého století patřil opravdu k nejlepším našim hráčům, opravdu řekněme do první trojky, pokud byl úplně ten nejlepší. On reprezentoval Československo na olympiádách. Reprezentoval celkem 12krát, to je úžasné číslo, to tak nemůže jen tak někdo říct. A na těch olympiádách zahrál celkem 194 partií. Jenom na těch olympiádách, to znamená, to je pravděpodobně vyšší počet partií, než jste zatím sehrali ve své vážné praxi vy, kdokoliv z vás. Tak on jenom tohle odehrál na těch šachových olympiádách. Během těchto olympiád se mu podařilo být s družstvem 3krát na 4. místě, čili medaily si z olympiád nikdy neodvezl, ale vynahradil si to na mistrovství světa vysokoškolských družstev, kde hrál tehdy ještě jako legendární sestavě na první šachovnici, myslím, že v roce 1954, čili strašně dávno. A tam se slavně stalo Československo mistry světa, dokonce před Sovětským svazem, který byl tehdy nabitý jedním zvučným jménem za druhým. A přesto byli naši tehdy před nimi. On 4krát se stal mistrem republiky, což není zase tak vysoké číslo. Ale za to, co je teda úplně nejvíc asi ocenitelné, je, že dvakrát se probojoval do turnaje kandidátů. To znamená, že dvakrát se probojoval mezi nejlepších 8 hráčů na světě v tom takovém systému, což je třeba něco, což se doposud nepodařilo ani Davidu Navarovi, ani Sergeji Movsesyanovi. Tam byl dokonce dvakrát, čili mezi tou nejlepší osmičkou. Pak si to tam s nimi nějak rozdával. Byť teda na ty úplně nejlepší, jako myslím, že se nestal, že to byste o něm asi věděli víc. On hrá takovým specifickým stylem. Já jsem přemýšlel, jakým způsobem vůbec vám ho mám popsat, protože on rozhodně nebyl útočník, ale on byl spíš obranář. Byl to hráč takového pozičního stylu. Mezi jeho opravdu takové výborné schopnosti schopnost vycítit nebezpečí a zabránit mu. Čili byl expert na profilaxi, byť tehdy se tomu ještě tolik nevěnovala pozornost a možná právě proto to bylo tak
trochu pominuto, ale řekl bych, že to byl něco jako takový československý Petrosian. No, že dokázal opravdu udržet ty nejlepší hráče na úzdě a samozřejmě, když to ti nejlepší hráči přepískli, tak dokázal i trestat. On dokázal vyhrát partii s mistry světa EUVem, se Smyslovem, s Talem, se Spaským, nebo případně i s hráči úzké světové špičky Keresem nebo Portišem. To jsou prostě famózní výsledky. A on prostě patřil do té mezi tu elitu, málo prohrával, sice i málo vyhrával, ale prostě těch vítězství vždycky měl víc než těch proher a díky tomu se řadil mezi velice obávané soupeře. On posléze, nějak se to probliklo, tak doufám, že jsem byl slyšet dál, se stal šachovým rozhodčím, což je taky určitě velice zajímavá záležitost. Tady ještě mimochodem na této fotografii je to ten druhý zprava, takový ten vysoký. Ten, už jsme to teda minuli, ale ještě na té fotce byl s Bentem Larsenem, který je druhý zleva, jestli se nepletu vpravo, to je Boris Spaský. A vlevo, to si teď nemůžu vzpomenout, ale každopádně to jsou čtyři špičkoví hráči na nějakém právě vysokoškolské mistrovství světa, ještě jako mladí hráči. On posledně se stal šachovým rozhodčím, a to teda ne ledajakým, ale on byl dokonce šachovým rozhodčím, který rozhodoval zápas o mistra světa. To znamená opravdu, že tam sedí jenom ti dva borci proti sobě a u nich je ten jeden rozhodčí a to byl, tím byl právě velmistr Miroslav Filip. On měl prostě tu, řekl bych, působil dojmem takového velice znešeného pána. Já sám jsem ho ještě trošku si pamatuju, zažil jsem ho i jako rozhodčího asi v roce 1995 na nějakém evropském poháru družstev, které se tehdy konalo trošku jiným stylem, než se koná v těchto letech. To se tehdy sjelo 8 družstev na jedno místo a hráli takový zvláštní výřazovák během víkendu. A tam byl on a působil byl opravdu velice důstojný pán, protože byl velice starý a samozřejmě měl velký respekt, protože vzhledem k tomu, co dokázal, tak to byla unávaná sezona. On, jak byl ten rozhodčím u těch zápasů o mistra světa, tak taky byl kromě toho i publicistou. Napsal několik knížek, z nich speciálně dvě bych vyzdvihnul. Jedna se jmenuje 100 dní baguju, to je taková velice slavná knížka o zápasu Karpova s Korčným. Baguio je město na Filipínách, kde se tehdy hrál jejich vzájemný zápas. A on tam prostě popisuje, jak ten zápas probíhá a popisuje ty zákulisní boje. Je teda pravda, že ta knížka je psaná poměrně dost tendenčně. Ona, aby tehdy vyšla, bylo přece ten období komunismu, tak musela být psaná tendenčně, takže v té knížce je velice významně fanděno Karpovovi, jakožto představiteli tehdejšího východního bloku. A naopak je velice spíláno Korčnému, který tehdy už byl emigrantem z východního bloku na západ. Ale i přesto ta knižka je velice zajímavá a člověk se aspoň představí, jak to v té době zhruba fungovalo. Mně třeba doteď se vždycky vystane vzpomínka na takzvanou jogurtovou aféru, ale pokud o tom chcete vědět něco víc, co to znamená jogurtová aféra, tak vás odkážu právě na tu knižku 100 dní v baguju. Podívejte se do ní, mně to přijde až hrozně srandovní, ale v té době to asi ještě srandovní nebylo. Další knížkou druhou, kterou bych vás taky rád upozornil, a která dokonce mám i já v knihovně, se jmenuje Celý svět se od nich učí. A to je taky velice pěkná knížka, ve které on si vybírá několik známých a silných hráčů tehdejší doby a představuje je na jejich partiích a je tam u nich stručný komentář, co ti hráči byli zahráči. Zase člověk se něco dozví a rozhodně se něco poučí, protože ty partie jsou komentované a jakékoliv komentované partie silnějším hráčem jsou vždycky prospěšné, když si přehraje, tak vždycky z nich něco odkouká, pochopí a dozví se něco víc. No, jinak on, jak byl tím publicistou, tak časem se stal i významným redaktorem a to našeho nejvýznamnějšího časopisu v tehdejší době, tím byl Československý šach. On spolupracoval, vedl tam rubriky, jestli se nepletu, byl konce šéf-redaktorem, ještě v 80. letech minulého století. Pak se na chvilku odmlčel a pak se ještě vrátil někdy na konci 90. let, možná dokonce na začátku, no, asi na konci 90. let. A tam taky ještě psal články o tom, co se kde hrálo a zkoušel to i komentovat. Byť teda už bylo poznat,
že řekněme počítačová doba už se ho netýkala a novinky a takové ty nové věci, které se však objevily až s nástupem počítačů, tak ty už neregistroval. On jinak tady byl vyhlášen, říká anketa šachista století, znamená toho, co vlastně proběhlo, byl vyhlášený šestým nejvýznamnějším československým šachistou. Pro zajímavost, ten Ludvík Pachman byl vyhlášen, jestli se nepletu, pátým nejlepším šachistou, o kterém jsem mluvil před týdnem. No, já doufám, že aspoň trošku jsem vám teďka něco pověděl panu Filipovi. A vytáhl jsem si z jeho tvorby, jsem hledal nějaký ukázky, který bych vám předvedl, nějaký takový svižný, pěkný. A přiznám se, že to byl tak pěkný oříšek, jako, že jsem na tím strávil celá dost času, protože on opravdu zase nějaké takové, že by rychle někde zautočil a někoho zmasakroval a dával to trošinku hlavu a pak už jako soupeř nebyl vysloveně slabý, tak to nebylo tak lehké. Přiznám se, že mě překvapilo, že jsem našel v jeho partích spoustu chyb, ale už to tak chodí, šachy se vyvíjejí a jsou lepší a lepší. Na druhou stranu taky v některých momentech velmistr Filip byl úžasný právě přesně v tom čtení toho, co se může stát a zabraňoval prostě jakýmkoliv hrozbám, problémům už ještě dřív, než vůbec soupeř pomyslel na to, že by tam měli něco takového mohlo být. Tak pojďme na ty ukázky, snad se něco od pana Filipa naučíme. Tak, tady to je ukázka číslo 1 z Varny 1962, čili ráno v Bulharsku. A je to z olympiády. Tak, ta partie, začátek probíhal, řekl bych, dost obvyklým způsobem, a to způsobem, který se do dnešních dnů hraje úplně stejně, a i proto jsem si tu partii vybral. Takže hrál se D4. Takže jsem neřekl, že velmistr Filip je bílý. D5. Jinak on hrává poměrně dost často anglickou bílýma, někdy D4, někdy u něch 3, E4 nepatřilo mezi jeho zbraně. C4. D4, D5, C4. Čili máme na šachovnici dámský gambit. A jeho lucemburský soupeř přijal a vzal na C4, takže D krát C4. V této pozici má bílý více dobrých možností, jak reagovat. V poslední době mám pocit, že je tady nejpopulárnější pokračování mezi velmistry E4, takové agresivní, ale velmistr Filip byl hráčem svého stylu, takže hrál spokojeně, takže jezdec F3. Soupeř jezdec F6, to je taky naprosto v pořádku. Bílý E3. Černý E6, tady bránit toho pěšce na C4 nemá smysl, to by ho časem stejně ztratil, až to by měl rozbité pěšce. A bílý střelec krát C4. Tak tady opravdu zatím není vůbec nic překvapivého, to je úplně normální přijatý dámský gambit. Bílý si dobrá toho pěšce zpátky a teď se bude snažit tvářit, že má trošku lepší centrum, to tempo, které má na začátku, že mu prospěje víc. K dobru. Černý zahrál C5, to je určitě správná odpověď, je zapotřebí bojovat do střed a než vyvinem jezdce na C6 v takovýchto strukturách, tak je zapotřebí posunout se tím C5 dopředu. Bílý udělal malou rošádu, taky nic překvapivého, určitě ten králník tam nepatří v této struktuře. Černý zahrál A6, což je tah, který zasluhuje trošičku podrobnější vysvětlení. Samozřejmě, že tento tah nevyvíjí hned žádnou figuru a nebojuje přímo o centrum, ale není v této pozici špatný, protože ten černý plánuje posunout se B5 na B5 a získat prostor na tom dámském kříle. A ten bílý vlastně má dvě možnosti. Buď tomu zabrání tahem A4, ale v ten moment ta vsuvka A6, A4 hraje trošku dokrát černému tím, že je oslabené políčko B4 a toho černý může v některých pozicích využívat. No a nebo to bílý prostě nekryje, no a pak ten černý získá ten prostor na tom dámském kříle. Bílý zahrál střelec B3, čili už dopředu uhnul,
zase vidíte, to, přesně to je ta profilaktika v praxi. Jo? To je to, že on už ví, že jednou přijde B5, tak tím střelcem radši rovnou uhne, ale on přesně věděl, co dělá. Jo? Tady ono je někdy velice těžké vysvětlit mladým hráčům, co to vlastně ta profilaxe je a jak to přesně funguje, protože někdy si mladí hráči pletou profilaxi s pasivitou. Prosím vás, to je něco úplně jiného. Pasivita je, že začnete ustupovat soupeřovým hrozbám a bojíte se ho a couváte dozadu. Profilaxe je, že dopředu tušíte, co ten soupeř bude kryt a to, co stejně budete muset provést, tak už dopředu provádíte. To znamená, kryjete něco, co vám v budoucnu stejně soupeř napadne. Takže už máte jakoby ušetřený ten tah dopředu. Jo? Není to vůbec nic jednoduché, to je to už opravdu vyšší šachová škola, tady ta profilaktika, tady to krytí dopředu, ale časem si myslím, že se na to zvyknete a někteří z vás už určitě jistě chápou, co je profilaxe a co je pasivita. Ale je to opravdu, já vím, že to je velice těžké takhle vysvětlit, zvláště když jenom tady mluvím v podstatě do éteru, tak popsat to slovo není nic jednoduchého, ale tady třeba ten tak střelec B3, stejně ten bílý, pokud nechce hrát A4, tak stejně by tím střelecem musel uhnout, takže on už si dopředu uhnul na to B3, aby využil ten čas, který potom získá něčemu, prostě k nějakému konkrétnímu vyjádření se. Dobře, bílý teda zahrál střelec B3, černý zahrál jezdec C6, to určitě není špatně, vyvíjí toho koně na C6, bílý zahrál dáma E2. Zase, dáma to je typické políčko pro dámu v této struktuře. Uhýbá věží z D1 a no je to takové nejšikovnější místo. Na C slouci by ta dáma v budoucnu asi zavazala, a to jak střelci, tak případně černá věže by jednou přišla na C8, tak by tam taky nestála dobře. Prostě dáma na E2, krásně postavená. Teď, jako tady někde v těchto z těch místech, si já osobně myslím, že černý měl zahrát B5. Ono to je teda právě něco za něco. Když zahraje černý B5, tak samozřejmě zase ještě nevyvíjí figuru a může se mu někdy stát, že ten bílý zahraje věž D1, tak nebude pak stíhat zavčas se dovinovat i správná políčka. Ale pokud zahrá černý A6, tak už jako tím naznačil A, a pokud to tak B5 neudělá, a ona teda v partii upravdě řečeno už neudělá, tak tady to trošičku nedává smysl z té jeho strany. Není to tím pádem nějaká velká hrubice nebo něco na ten způsob, ale někdy by o tom ten černý asi uvažovat měl. Samozřejmě, po tahu B5 ten bílý je připravený okamžitě hrát tah A4 a bourat ty pěšce. Ale ten černý na to taky může nějakým způsobem zareagovat, například C4 nebo i B4, ale je to teďka to velice těžká situace. On tady, ten bílý to zahrál chytře v tom, že nevyvinul ještě jezdce na C3. Tím, že ten jezdec ještě není na C3, tak se tady v těch pozicích většinou říká, že ten tah B5 je nepřesnost, protože ten bílý pak udělá A4 a když černý potáhne B4, tak už to nedělá s tempem na toho koně na C3 a vlastně ten kůň pak nemusí zbytečně ustupovat a už rovnou přes D2 skáče na oslabené políčko C4. Jak vidíte, jsou to takové opravdu niance, takové jemnůstky v těchto pozicích, které možná se vám zdají, že tím, že to přeháním, jakože to je skoro jedno, že to jsou detaily. No na té úrovni těch šilnějších hráčů tady opravdu už takovéhle jemnůstky rozhodují a je dobré, když se to o tom dozvíte už někdy v době, kdy jste, řekněme, ještě mladí. Snad si to pak zapamatujete a něco z toho vám v hlavě zůstane. Takže já na jednu stranu říkám, někde tady černý měl uvažovat tahu B5, ale nevím sám přesně, kde tady měl využít tu situaci. Ano, možná teď, ale je to trochu riskantní, no ale nebo u pátahu později. Dobře, posuneme se dál. Černý se rozhodl, že vyjasní situaci v centru a vzal cebr D4. Bílý neměl v plánu obětovat pěšce, takže zahrál tak věž D1. A tady zase ten černý už jako začíná se vyjasňovat, že za chvilku vznikne pozice s izolovaným pěšcem. Tak černý se nedělal problém a zahrál střelec E7.
Bílý vzal správně na D4 E pěšcem, aby získal prostor. Ten izolovaný pěšec je tady jako taková ta záruka toho prostoru ve střední hře. A černý udělal malou rošádu. No. A na šachovnici máme, abych řekl slovy Davida Kaňovského, chameleona. Máme úplně typického izolovaného pěšce, kdy teďka ten bílý díky němu má nějaký prostor v centru, kontroluje dobře políčko E5, možná trochu i C5, a zabírá víc prostoru. Na druhou stranu, v budoucnu, kdyby se vyměnilo hodně figur, tak samozřejmě ten izolovaný pěšec by mohl zůstat slabý. Ale jako zatím jsou na šachovnici všechny figurky, takže zatím není třeba se takovéhle věci obávat. Tohle je pozice, která nevím teďka v jakém pořadí tahu, ale může určitě vznikat prostě ze Sicilky z C3, z Alapinovy varianty. Může něco takového vzniknout z panovova útoku Karoukanu. Bylo tohle vzniklo samozřejmě z dámského gambitu. A za jistých okolností něco podobného může vznikat i teoreticky z Němcovičovy indické, byť toto teda asi určitě Němcovička nebyla, byť je kumpořád na B1. Jo, prostě tohle je typický izolovaný pěšec. Tak pojďme se podívat, jak to oba dva hráči hráli dál. Bílý zahrál kuň C3. Tak, hurá, konečně. A teď zase na tahu černý. Jo, a teď zase. Tady není úplně jednoznačné řešení, co má ten černý zahrát jako nejlepší tah. Jo. Vůbec to není tak jednoduché říct. Na jednu stranu bych zase chtěl říct, poradit černému, aby tam nacpal to B5, když už se k tomu odhodlával tak dlouho. Jenže po B5 by právě teď bílý měl dost typický tah D5 a vlastně by získal celkem velkou přehou v tom centru. Ty dva tahy, které černý investoval do postupu A6 B5, by po D5 přišli vníveč a bílý měl vlastně dvě tempa navíc a díky tomu by určitě měl silnou iniciativu, možná i silnou převahu v tom středu. Takže teďka B5 nejde hrát. No, co dál? Chtělo by to se dovinout. No, tak, ale zase strkat střelce na D7, no, můžeme ho tam strčit, ale je to takové řešení, neřešení, jo. Ten střelec tam spíš zavazí, my bychom ho nejraději strčili na tu dlouhou diagonál, někam na B7 nebo na C6. Ale možná je to tak, o kterém se dá uvažovat. Já myslím, že černý tady přišel na docela dobrý tah. Zahrál tak jezdec B4. S tím, že prostě se rozhodl zablokovat toho izolovaného pěšce na D5. Kromě tahu jezdec B4 je docela zajímavým tahem i jezdec B5 rovnou. Natvrdo to bloknout s tím, že pokud by to bílý na D5 vyměnil, tak tam vznikne izolovaný pár. Ale ta černá pozice měla být pevná a dobrá. Čili to je jedna verze. A pak ještě taky jedna verze, která tady přichází do úvahy, je zahrát nejdříve jezdec A5 a potom se snažit hrát B5 a hrát právě jakoby na tom dámském křídle. A tohle je velmi, to by byla zase znova velice riskantní verze, co by se dělo dál. Ale jako po jezdec A5 ten střelec asi musí couvnout na C2 a po B5 už tam to D5 asi nemá takovou razanci. Ale říkám, toto není jednoduché, vidíte nebo slyšíte, aspoň doufám. Jsem uvedl asi pět různých pokračování, které tady černý má. No a černý si vybral jedno z nich teda, a řekl bych jedno z těch lepších, a zahrál jezdec B4. No, samozřejmě jezdec B4 má také svoji nevýhodu, a to je vlastně, že jako kdyby poslal pozvánku pro bílou figurku, pro bílého jezdce, aby skočil na E5, protože to je pole, kam ten bílý jezdec stejně chce přirozeně skočit. No když mu odskočil ten jeho přirozený nepřítel C6, no tak tady není na co čekat, takže bílý kuň E5, to je určitě dobrý. No a černý, jako už řekl A, tak musí taky zase říct i B, tak bych zahrál jezdec B na D5. A zase, máme tady prostě zablokovaného izolovaného pěšce, ale ty bílé figurky stojí hezky. No ale hezky neznamená ještě, že se něco děje. Tak teď jako je zapotřebí se zamyslet opravdu a jak pokračovat dát nějak jiným. A docela mě zajímá i váš názor, taky abych slyšel, nebo zjistil, jestli vůbec jsem slyšet, jestli si nepovídám sám ze sebou. A zajímalo by mě teda, jaký plán byste v této pozici dál zvolili.
Jako je jasné, že to musí být nějak zapojit ty figurky, které ještě nehrají na plno, že to jako nemusím napovídat, ale jak, který, kam je strčit. Takže zkuste mi napovědět, prosím, v komentáři, jaký plán byste v téhle chvíli volili. No, natahuje bílý, takže hledám plán za bílého. Tak Honza na sebe aktivizovala běžku po třetí řadě. Máš někdo další odvahu zveřejnit svůj plán? To na krále, no, tak to je ale moc obecné, když někdo napíše útok na krále. To, tady plán by, ano, součástí hry s izolovaným pěšcem je v 95% případů útok na krále, ale já, když mluvím o plánu, tak bych chtěl vidět něco konkrétnějšího, já třeba jakým způsobem toho docílit. Přeskupení figur na královské křídlo, to je zase velmi obecná odpověď, která nic neříká. To se na mě nezlobte, pánové, potřebuju nějak jako říct, že já nevím, teď si budu vymýšlet o nějakou budoucnost. Král H1, běž G1, G4 a útočit 3 pěšce, jo? Ale prostě nějak konkrétně jako popsat ten svůj plán. Protože takhle obecně to nestačí. A3 a baterie, no to už zní zajímavý, předpokládám, že, Willem má na mysli baterii střelec C2 dáma D3. Ale teď v téhle chvíli tam stojí na E2, to už je tak trošinku malá ztráta tahu, ale samozřejmě je to takové typické, ale teď ten izolák je zablokovaný už a pak až jednou zahrajeme střelec G5, abychom pohrozili na H7, tak ono to, nevím, jestli to bude tak jednoduché. No, je to plán, ale aspoň něco, výborně, to je druhý plán, bych to přibyl, nejde, cíl, G4. Tak, tady už to uslyším něco konkrétnějšího, no to je rozhodně zajímavé, on si napsal Viktor. On zanosek D3, D3 na A3, protože na okamžité D3 lze vyzdat B4. Taky, takový plán i dokonce s nějakou taktickou protihrzbou, tady popsaný. Takže každý z vás asi přemýšlí nějaký takovým stylem, co by se asi tak mohlo stát. Já vám prozradím, že skutečně tady ten Miroslav Filip aktivizoval tu svoji věž v prvé řadě a zahrál hned věž D3. Hned v téhle chvíli. Převádí tu věžku prostě do útoku na královské křídlo, takže se to má dělat. A teď ten je na černém zase, aby se tomu nějakým způsobem bránil. Honza Nosek tady uvádí, že vyhrál nejdřív A3, protože se v téhle chvíli bojí tahu jezdy z B4. Ano, tak je správné, že vidí takovou myšlenku, takovýhle nápad, to Hondu chválím. Ale pravda je taková, že po jezdy z B4, ten bílý stejně zahraje věž G3. A pokud by ten černý měl tu drzost a odvahu víc dámu na B4, tak tady
by přišlo pravděpodobně střelec H6 a ten černý už má dost velké problémy to vykrýt všechny ty hrozby. Protože na G7 visí, G5 jsem dopředu nemůže, to by ztratil kvalitu. A když zahraje zase E8, tento super pasivní tak, tak přijde ještě věž D1, to je zase další tempo pro figurku do hry. A za toho pěště má být více než bohatou kompenzaci. Jo? Je dobré si to zkusit samozřejmě, to, co jsem řekl, jsou taky zase úloha, jenom slova, že ten kompenzace, nejvíce je lepší si to ověřit. Ale opravdu tady v té pozici jsem přesvědčen, že kdyby bílý a kdyby černý vzal toho pěšce na D4, tak tady v té pozici po D3 se H6, když D1 by černý zaplakal, protože pak do vyvinouce by pro něho byl velký problém. Černý na to odvahu teda neměl. A zahrál střelec D7. No tak chtěl se nějak dovyvinout, takže tenhle tah je asi to nejlepší, co může udělat. Nemůže stát na místě. Hrát tady v této pozici nějaké D5 by bylo asi chybou, možná dokonce velkou. To by mohlo přijít kůň C6. Ale dívám se, že vlastně ještě silnější... No, nejdřív by přišlo jezdec D5, po B5. Taková varianta, zkusme si to, po B5 jezdec D5. A teď vlastně černý nemůže vzít pěšcem, protože dostane kůň C6 vidličku a ztratí figuru. Dámou to samozřejmě nejde. A když to vezme jezdcem, tak teprve teď skočím koně na C6. A pak v dalším tahu vezmu střelcem na D5 a černý opět ztratí figuru. Takže tak B5 tady v té pozici černý nemá na něho čas, aby musí ho zahrát. Vidíte, že to pole C6 je takové citlivé. Takže tak střelc D7 je plně na místě, co černý zahrál. A bílý pokračoval ve svém plánu, protože měl plán, že? Tak pokračujeme dál, takže běž G3. Tak, až nám skočí pozice po běž G3, tak teď zase to nechám chvilku na vás. Pro změnu si vezmete černé a zase hledáme, jak se černý má teďka bránit. Už to začíná být trochu nebezpečné. Je tam běžka, bílý má velice silného jezdce na E5, černopolý střelec míří na H6, bílá dáma je taky v dostřelu, bílý bílopolný střelec taky není daleko, takže černý nemůže jako to hrát naivně, nebo tady dělat, že mu nic nehrozí. A musí nějakým způsobem se k tomu postavit. Tak, co byste tak černému doporučili? Opět to není jednoduchého, tak jsem zvědavý na vaše názory. Poviš E8 má bílý k dispozici silné pokračování, které teďka s dovolením neprozradím, protože něco podobného se za chvilku stane v partii. A nechci vám to prozrazovat. Ale to silné pokračování, já to pak připomenu, tak to by tady černému dělalo velké vrázky. Takže když E8 se F8, to není. Pěš, když E8 se F8. Tak prozradím, že něco velice podobného se stane v partii. Tady totiž já jsem schválně vybral tuto pozici, abyste se snažili přijít ten správný tah černýma. Protože mnoho vlastně mladých hráčů v této pozici by nebylo schopno ne zahrát ten správný tah, ale vůbec ho najít.
A on je totiž takový zase profilaktický. A prostě řekněme, že není jednoduché pro mnoho z vás ho zahrát. Já teda řeknu dopředu, že černý zahrál v této pozici D6 a to nebyl dobrý tah. Byť jako se to tváří, že to tak jako opevňuje tu pozici černého. Ale ten tah, který tady černý zahrál měl, je tah král H8. Toto je typický profilaktický tah. Ta věžka vlastně se postavila ten D-sloupec a už tam vytváří jako proti tomu králi hrozby. Ten král teďka může uhnout na H8. Je to něco takového, jako kdyby stala šach a v podstatě uhýbá. Samozřejmě není tam šach, ale je to taková, takový okamžik, ten hráč uhne a vlastně tím velmi chytře pokryl tu hrozbu střelec H6, aspoň tento moment. A po král H8 pak ten bílý přece má trošičku větší problém tam zapojit třeba toho černopolného střelce a černý pak dalším dál se může vyvíjet takovým tím obvyklým způsobem, to znamená střelcem z D7 na C6 a potom se zkusit nějakým způsobem buď vyměnit nějaký figurky nebo třeba ještě věžku na C8 a snažit se vyměnit ty aktivní figury bílého. No a pochopitelně nebudou muset reagovat podle toho, co ten bílý zahraje, ale v této pozici je velice dobrý tah král H8 a to bych byl rád, kdybyste si někteří z vás zapamatovali, kde jako zabraňuje černý už nějakým problémům, které by tu mohly nastat. Černý ale na ten tak nepřišel, zahrál tak G6, který z hodou okolností navrhl skoro všichni. A tím pádem zase tak trošičku nahrál tomu bílému na smeč. Teď je to hrozně jednoduchý zase, co ten bílý dělá. No tak vyvine se s tempem, s velkou chutí, takže tady se vysloveně nabízí tak střel z H6, tak šup tam s ním. Černý teď musí s tempem, teď teda musí uhodnout, kvalitu ztratit nechce, takže věž E8. A teď ten bílý má k dispozici velkou spoustu dobrých tahů. Například věž E1 je zajímavý tah, věž D1 je zajímavý tah, prostě zapojit tu věžku, která ještě nehraje. Velmistr Filip se rozhodl, že bude dál přímo útočit, že se nezastaví před ničím a že to tam zkusí rozbít. A zahrá tak H4. No, černý to má teďka už poměrně dost těžké a dost složité, co je to hrát, protože teď bílý, když neudělá černý nic, tak převratného, tak třeba postřelec C6 zahraje bílý H5. A nejenže pak zbaví jednoho obránce toho pole G6, ale ve vzduchu už pak začnou lítat oběti jako jezdec bere G6 nebo jezdec bere F7. Nebo případně i po H-sloupci. To znamená, že ten černý by se dostal do dost svízelné situace. Proto ten černý se snažil co nejdřív tady vyměnit ty útočné figury bílého a rychle zatáhnout za záchrannou brzdu a zahrál asi nejlepší tah pozici střelec F8. Na teď se známe takovou typickou situaci. Zase by mě zajímal váš názor. No. Černý nabídl výměnu černopolných střelců. Vy máte v principu tři možnosti. Vzít na F8, nebo tím střelcem uhnout, anebo toho střelce pokrýt. No, řekněme tahem dáma D2. Tak teď mě zajímá, které z těch tří možností byste si tak nějak vybrali. Teď máme 11 obraní. Tak. Už máme to souboj mezi krýt a vzít. Tak já vám zase rovnou řeknu, že správná odpověď je uhnout. A tady v
v této chvíli uhnout z toho důvodu, že ten černopolný střelec tady celkem dost prudí toho černého. Ono to zase není tak jednoduché, jo? Že bych jako vždycky uhnout, jo? To rozhodně ne. Ta výměna těch střelců je zcela ospravedlnitelná tím, že se vlastně oslabí ty černá pole. Když vyměníme černopoláky, oslabí se černá pole. A když vidíte, že ty černí pěšci jsou všichni na bílým, tak vlastně ty černá pole začnou být opravdu slabá a může to dělat docela neplechu tomu černému, může mu to vadit. Každopádně v této pozici je tak střelec D5, který se stal posléze v partii ještě lepší, protože tam vytváří nějakou vazbu, dělá černému problémy i jinak po těch černých polích a je docela efektivní ten tak. Já ještě doplním, že ten tak dáma D2 taky není úplný nesmysl, ale než zahrá dáma D2, tak to už bych to radši bral na F8. A pak se rozhodl, jestli tu dámu chci na H6 nebo ne, protože nevýhoda toho dáma D2 je ta, že ono vlastně nic nehrozí. Jediné, co by mohlo teoreticky hrozit, je vzít na F8 a pak skočit na H6. Ale jako tak, říkám, tak je to možnost. Jo, já jsem schválně předložil zase takovou těžkou situaci pro vás, kdy prostě všechny tři body jsou správně a vy si musíte vybrat. Jo, protože v partiích vás bude takováhle volba provázet často znovu a znovu. No, černý teďka má trochu problém, je tam jedna vazba, teď samozřejmě hrozí, že mu třeba bílý sežere dvakrát na D5, nejlépe tedy nejdřív střelcem a pak jezdcem. Je tady víc takovýchhle záležitostí. Černý popravdě řečeno v této pozici má jediný dobrý tah, a to je tak střelec E7. I z toho vidíte, že ten černý má opravdu problémy a musí se těm vazbám bránit. A po E7 se ta pozice ještě dá jakž takž bránit, každopádně bílý by zahrál pravděpodobně H5 a stejně by ta černá pozice byla velice těžká, ale ještě hratelná. Černý zvolil jinou verzi, rozhodl se, že uhne z té vazby. On hrál dáma C7. A po dáma C7 ta pozice už není těžká, už je rovnou prohraná. A bílý teď zahrál právě přesně ten úder, úplně stejný úder, který by zahrál i v té pozici, jak jsem to hlásil asi před pěti tahy. Když tam černý hrál to vyšlo 808. A mě by zajímalo, jestli to na ten úder přijdete. Ten úder je takový nenápadný, ale o to víc drsný. A pamatuju si, že já, když jsem ho kdysi jednou použil ve své partii, tak jsem měl velkou radost. Se mi to pěkně povedlo. Samozřejmě v jiné pozici trošku, ale taky to byla pozice s izolovaným běžcem. Byla svým způsobem podobná. No. Tak H5 jako není špatný, ale není to ono. Vám prozradím. Jako H5 je samozřejmě jako pěkný tak, ale je tu prostě něco, po čem je to hned špatně, ale úplně špatně. Jako, to už se nedá bránit vůbec. No, běž C1 je taky dobrý tak, abych tady řekl, že vlastně s tím způsobem garde, zase takový nepřímý, a taky to není ono, co chci slyšet. Jo, ale zase, tak je to rozhodně dobrý tak. Správný tak je dáma F3, já musím kupovat dilema, skutečně dáma F3 se stala i v partii. Ten tak je poměrně nápadný, takový drobný posunutí dámy jedno políčko, ale ne, je to dá se říct takový dvojí úder, možná trojí. Ono totiž visí jezdec na F6, ten jezdec se dostal najednou do vazby, nemůže nikam nikdy uhnout, protože visí na F7, to je to hrozně důležitý. F7 se hrozně špatně kryje, no a kromě toho ještě visí i na D5. Ta pozice je najednou úplně špatně. Tady prostě jméno není žádný rozumný tak. Visí vám figura na F6, tak černý to prostě figuru pokryl, zahrál střelec G7, bílý se nedělal problém, vzal jeden už střelec bude D5, podotýkám, že šlo pravděpodobně s jezdcem. A černý, no vlastně střelec má to lepší, a černý se vzdal, protože teď v téhle pozici nic neudělá. Ještě vezme koně na D5, tak dostane dál bude F7, a tam třeba ztratí na G7 figuru, to už si můžeme jako vybírat těma bílýma. A když to, kdyby to vzal bílý černý pěšcem,
Tak přijde jezdec bere D5, nebo střelec bere F6, to je vlastně oba dva ty tahy vynávají. No, jednodušší je střelec F6, tak nebudeme si komplikovat situaci. Přijde střelec bere F6, mám figuru navíc. Jo? Takže najednou ta pozice se úplně rozsypala. Když se na to podíváte na tu partii, ta partie je hrozně krátká, ale má na 19 tahů, byl to podstatě masakr. Jo? Ale nebylo to o tom, že by černý dělal nějakou hrubou chybu, ztratil hned figuru a byl konec. Ale byl přehrán právě v takové typické pozici s izolovaným pěšcem. Takže já doufám, že tato partie pro vás byla velmi poučná a že ji někdy využijete sami, až si postavíte pozici s izolovaným pěšcem, tak budete vědět, kam která figurka míří a co, čeho chcete dosáhnout, protože tady byly samé takové typické obrazce. Pojďme na ukázku číslo 2. Já se tady posuneme dál, přece jenom čas běží velice rychle. A ta teda nebude od původního tahu, ta bude už z určité pozice. Je to souboj s velmistrem Westerinem, on svedl několik soubojů s tímto finským velmistrem, proslav Filip úspěšně, to je z turnaje v Raikanze z roku 1970. Ta partie měla velice dramatický průběh, já jsem se rozhodl opravdu zkrátit, protože tam toho bylo hodně, hodně složitého a nepřišlo mi to zase tak důležité pro to, abychom se dozvěděli. Každopádně pozice dospěla pravděpodobně ještě v časové tísni do toho okamžiku. Partie dospěla do tohoto okamžiku. Materiálně jsou na tom oba hráči úplně stejně, ale je vidět, že ten pěšák na B5 je tak trošku odepsaný. Je vidět, že ten bílý tam má nějaký útok, nebo aspoň tak vypadá, že by tam mohl být nějaký útok. Ale zase ty černý pěšci jsou to tak nějak, je to taková pevná ta pozice těma černýma. A teď je otázka, co dál. A tady bych chtěl, abyste se zkusili zamyslet a narhli nějaké pokračování, jak byste těma bílýma zkusili dál hrát. Tak, první název F6. Já ještě nebudu komentovat, zatím jestli je to dobře nebo ne. Tak, někteří z vás něco napsali, ostatní si můžou něco myslet. Dobře. A teď se k tomu vrhnu já. Tak zaprvé vám řeknu, že tahle pozice je fakt poměrně obtížná a i můj motor se v této pozici neorientuje úplně dobře. Jo, to jenom dokazuje, jak komplikovaná ta pozice je. Samozřejmě některé věci vidí, ale některé věci ho nenapadají. Zaprvé musím říct, že ta G3 vypadá na první pohled hezky, jakože možná, že to nevěří na to, že by tam bylo nějaký CG7, ale že tam prostě by to zabranilo toho G8,
ale kdo chtěl hrát v DLC, tak ta přehlídla ta střelec F2, což by jako ztratilo kvalitu a tím pádem partii. Takže v DLC byste to pozici byla hrubá chyba. Pak tady zaznělo F6. F6 je tak, který jako se hrát dá, ale po něm černý s velkou chutí vymění dámy. Tím pádem odpadne problém toho, že by tady v té pozici měl dostat mat. To je dost nepravděpodobné. Navíc se pokazí i bílí věžci. A tam není vidět žádná super velká hrozba za ty bílí. Černý může například možná dobrat toho pěšce na B5 a pod tím B5-šákem pláště do dámy. Jo? Takže to asi taky není úplně to správný terno. Tak tady máme dáma H5. S myšlenkou F6 pravděpodobně. To je zajímavá idea. To rozhodně nepopírám. Dáma H5. Takový tah by se zahrát dal. Ano, možná ano. Ale bílý zvolil něco jiného, a to je to, co tady naznačuje Viktor přibyl, musím pochválit. Tohle tak věž D1. Věž E1 totiž momentálně nic moc nedělá, je zapotřebí taky nějakým způsobem zapojit do hry. A to, co je tady důležité, jsou ty černá políčka. Takže opravdu tak věž D1 se stal i v partii, takže to si můžeme posunout. A je to opravdu s myšlenkou obětí kvality na D4 a vytvářením nějakých komplikací. Že jo? Například teď hrozí primitivně v uvozovkách věž bere D4, E bere D4, dáma bere D4, šach, král G8, věž G3 a konečná. Jo? Nebo případně jako věž G7 představit, tak tam třeba věž G3 znovu zase je to konečná. Takže tohle by tomu černému mohlo vadit. A černý si toho byl určitě vědom, o tom naprosto nepochybuju. A přemýšlel zřejmě tím stylem, jako že jo, tak tím střelcem asi uhnu. Buď na C5, to vypadá asi nejlépe. Teoreticky na C3, jako to zrzí dual, byť kvality někdy, takže asi střelec C5. Ale dospěl k názoru, že v téhle chvíli nebude věci ještě získat tempo a zahrál tak věž G8. To je tah, který jako vypadá zdravě, ale k smůle černého zdraví není. A bílý velmi krásným způsobem, totiž nezaváhal ani na okamžik, a pověž G8, obětoval dámu za běžku a lehkou figuru. Přišlo stejně věž bere D4. Mně se teda s tím obraz nevíde, ale pověž G8 přišlo věž bere D4. A černý teď už nemá na výběr. Už nemůže z toho cuknout, teď nejde vzít na D4. To znamená, musí přijmout obě dámy. A bílý dobral věž bere G4. Takže, když se na to podíváte, tak vlastně ten bílý obětoval dámu za věž a střelce. A to, co je tady důležité, je, že ten bílý má dobrou souhru figur. Ten střelec na H6 je pěkná bestie. To je to opravdu figurka, která tam dost zavazí. A vytváří krásný různý matový konstrukce. A černý je pravděpodobně už teď v prohrané pozici. Tady poprosím, aby se nám nikdo neposílal body. A zajímavé je, že tady v té pozici i počítač zase jako dlouho tvrdí, že pozice je někde kolem rovnováhy, až po delším časovém uvažování většina zjistila, že ten černý se vlastně nemůže skoro hýbat. Tak musíme si říct, co tady v té pozici vlastně přichází do úvahy. Jaký tahy tady můžeme uvažovat. No, tak já začnu nejdřív s tahem věž F6. Věž F6 vypadá jako, že taková nabídka k tomu, že chci vrátit dámu za věž a střelce a skončit nějaké věžové koncovce, které bych snad nemusel stát hůř. Ale po věž F6 bílý nezahraje střelec G7. Ale zahraje mnohem lepší věž F na G3. A vlastně hrozí věž G8 mat. A ono se to špatně kryje. No, když to pokryjete dámou, dostanete teďka to střelec G7 a ztratíte věž. To znamená, věž F6 v této pozici zahrát vůbec nejde.
Předešlu, že v partii se stalo dám bere B5. My se teďka ještě podíváme na variantu věž bere F5, která taky vypadá, jakože je poměrně dost důležitá. Tak. A po věž bere F5. Zase, jak pokračovat dál těma bílýma? No, těch možností je tady víc dobrých, ale mně se nejvíc líbí možnost. Věž G7, to je takový dobrý mezita. Napadneme dámu, která musí krýt tu věžku svoji. Nemá čas na nic jiného. Takže věž G7. Černý teda musí uhnout tou dámou, buď na C8 nebo E6, ono je to úplně jedno. Teď v klidu vyměníme věžky na F5. A teď bílé figurky dokonají dílo zkázy. A přijde svým způsobem hrozně jednoduché B6. S velmi primitivní myšlenkou B7 a B8 dáme. Na teď se podívejte na tu zoufalost černých figur, on tomu není schopen zabránit. Kdyby ten černý si dal šach, no tak si dá šach, ale po králi H2 už toho krále nemá jak odkud ohrozit. F4 je plně pod kontrolou. A kdyby tou dámou se chtěl někam vrátit dozadu, no tak vždycky ve vzduchu ještě manévr věž F7, věž F8 a bude to mat, anebo to je výměna všech figur s tím, že B5 spláší zase dál do nové dámy. Takže to je třeba krásná ukázka dominance bílých figurek. Jo? I když je tam tak málo, tak naprosto svazují ty černé figurky. Samozřejmě, jsou kdyby. Jo? Kdybyste si představili, že ten král není na H8, ale je třeba řekněme na C6 nebo E6, tak ta pozice je černým hladce vyhraná. Ale na kdyby se však ten král je tak velkou slabinou a černý na to doplácí. Pojďme se podívat, jak na to černý doplatil v partii. Partii teda nevzal pěšce na F5, ale vzal pěšce na B5. Tak, dáma bere B5, prosím. Výborně. No a teď právě bílý sevřel toho černého. To je takový velmi nepříjemný situací za F6. Ano, dobře napovídá F6. A zase černý, to co má dělat, jo? To je pozice, ve které se může zbláznit. Nevím, třeba co bychom, tak kdyby se pohnul vytkatela věžkou černej a šel si někam po 7. řadě, tak úplně nejjednodušší způsob výhry je zahrát F7 a hrozí nejen věž G8 mat, ale i C G7 mat. Takže ta věžka F7 musí plnit roli takového smutného blokaře. Ta věžka není dobrý blokér a toto není žádná výjimka, takže ta věžka F7 je velice smutná figura. No, co může dál udělat černý? Může třeba zahrát B3. Tak představme si, že černý by zahrál tohle pozici na B3. Přišlo by jednoduše zbojní věžek na dvě sloupci. Černý by to musel krýt věžkou, teda pardon, dámou z 8. řady. Třeba řekněme dáma B8, ono to asi jedno. A bílý by zahrál střelec G7 šach. A kdyby černý uhnul bránu na G8, tak jak by bílý vyhrál tuhle pozici? Dokáže to někdo spočítat? Výborně, Martin to spočítal velice rychle, musím pochválit. CF8 šach, černý vezme král bere F8 a věž G8 mat. Konečná. Takže to prostě je velký problém, který teďka tady nad černým visí a... Tak černý se rozhodl, že půjde dámou teda na 8. řadu hned a zahrá dáma B8. A bílý zahrál pro změnu věž B3.
To je takový chytrý tah, navíc ještě takový tah, který musel toho černého opravdu dost pěkně štvát. Který ukazuje, jak ta černá pozice je strašná. Ta černá když se furt nemůže pohnout, respektive nemůže vzít na F6, protože přijde se do 7 dvojí úder. Vysí ten pěšák na B4 a hrozí vlastně, že to vezme tou věžkou z G a pak zahraje věž B8. To je taky dost fatální. A kdyby černý zahrál třeba tak, řekněme, věž B7, tak jak by bílý vyhrál po věž B7? Schválně. Další takový drsnej hák tady v té pozici. A když F7 vybere F7, tak to dál. Jo. Ještě napište mi aspoň jeden tah ještě, kluci. Tak potom když G bere B4, ano, ta možnost tu je, a potom běžka B8 a budeme hrát konfliktu s figurou navíc. Ale řeknu vám, že tady ještě něco lepšího, než F7. A to je zahrát běž G bere B4 hned. To je takový výsměch neuvěřitelný. Protože černý, když to pak vezme na B4, tak já vezmu zase na B4. A když to vezme dámou, tak má sice dámu navíc tenhle moment. A já zahraju F7. A on prostě nemá způsob, jak zabránit tahu F8 dáma, nebo dokonce běž. Bude muset za toho pěšákrát celou dámu. No a prohraje mnohem hlaději, protože už to nebudou věžky a bude to vlastně souboj střelce proti pěšákům. No tak to je úplně hladce prohraná. Když celá koncovka se střetem navíc. Takže to je za černého taky blbý. Takže černý je tady v podstatě, to má celý blbý. Černý ještě našel nejlepší tak v pozici, který ještě oddál svůj prohlas, hrál tak E4. No, hrál tak E4. Čímž přerušil tu čtvrtou řadu, ale zase trochu oslabil ty černá pole okolo. Takže bílý zahrál nejdřív věž BG3, zpátky postavil tu baterii na tom G sloupci. Černý se pokusil zaktivizovat věž a zahrál věž B7. Bílý znova pozval věžku, ať se vrátí zpátky na F7, zahrál tak věž F4. Teď hrozí F7 opět fatálním způsobem, takže černý se musel vrátit věž F7. A teď už přišel čas si toho pěšce na E4 v klidu vzít, protože teď už nám nevisí pěšák na F6 a zahrál věž bere E4. V úvozovkách jednoduše. Černý, jak jsem říkal, je úplně bezbraný. Tak B3 třeba tady nedává žádný smysl, tu toho pěšce můžu prostě vzít na B3. A to by zase prohrál černý. Takže černý pěšce na F6 tak nemůže vzít, takže zahrál tak D5. Napadlo obě věžky za raz, třeba se bílý spletl, ale bílý se nespletl. A znovu se vrátil klídku věžkou na E na G4. Na černém pomalu začíná docházet tahy. Znova hrozí střelec G7 a střelec F8. Tak černý zahrál tím pádem běž A7, to je jedna z mála věcí, která to ještě kryje. No ale bílý teď vyhrál už velmi jednoduše, neboli prozaicky. Zahrál střelec F4 a černý se vzdal. Protože ať tou dámou uhne kamkoliv, tak přijde F7, v dalším se E5 a nějakým matem. Už se s ním nedá vůbec nic dělat. Takže tady jste viděli jakou krásnou ukázku na souhru figurek a na to, jak věž a střelec, hlavně ten střelec na H6, vlastně úplně vygumoval tu černou dámu v té pozici.
vzhledem k tomu, že to velmi staré, Filip musel vymyslet v časové tísni, tak opravdu klobouk dolů, výborný výkon. No, mám tady ještě jednu ukázku, tak snad ji stihneme. Není až tak dlouhá, tak snad se vám bude zamlouvat. A je taky taková instruktivní. Takže zrano s rumunským velmistrem pro změnu. Hrálo se D4. Je zde F6. C4. G6. Je zde C3. Střelec G7. Takže máme na šachovnici královskou indickou. A bílí si zvolil variantu z G3. No, řekl bych zase velice typicky pro velmistra Filipa jednu z těch nejbezpečnějších variant. Takže bylo zahráno G3. Černý zahrál rošádu. A bílý střelec G2. To jsou všechno úplně ty nejobyčejnější tahy. Černý zahrál D6. Tady se dají hrát i jiný tahy, ale D6 je prostě úplně typická královská indická. A bílý jezdec F3. A teprve tady se začínají ty varianty trošičku větvit. Černý zvolil v této partii variantu jezdec C6. Čili vyvíjí jezdce do centra a snaží se tam něco utvořit. Bílý si nedělá problém, udělá malou rošádu. Čili rozehrál to jak úplně obyčejně těma bílýma. A černý zahrál střelec G4. Snaží se vytvářet, vyvinout figuru samozřejmě v prvé radě a taky vytvářet do budoucna nějaký tlak na D4. A tohle je celé vlastně klasická varianta, je to většinou dost takticky nabitá. Bílý zahrál D5. Myslím, úplně tak, který se nabízí, taky nějaké hluboko v teorii. A černý je to v ní skočil, řekněme, odvážně a riskantně, tak jak to v té leningradské variantě bývá na A5. Tam ten jezdec buď bude stát strašně dobře, nebo strašně dobře. Tam v podstatě není jiná možnost. Možná, pokud někdo z vás sledoval novoborskou šachovou koridu, tak nějaká trošku podobná pozice vznikla v jedné rapid party, kdy černý hrál David Navara, Dean Lundy Hammer. A tam ten jezdec na A5 pak hrál velice dobrou roli v tom, jak opravovat ještě C4 a tam díky tomu i černý vyhrál pak tu partii. V naší ukázce teda hraje černý rumunský velmistr a jezdec na A5 se hraje právě za tu smutnou roli totálního statisty na okraji šachovnice. Tak pojďme se podívat, jak se to dál pokračovalo. Bílý zahrál B3. To je taková napůl do těch kvality. Zase, tady černý samozřejmě v této pozici teoreticky může zahrát, jestli se nepletu, jezdec E4. No vlastně v této pozici ani nemůže. Ale tady slušně vychovaný šachista takovouhle kvalitu ani brát nebude. Protože tam by ztratil toho černopolného střelce a ten tlak po černých polích byl děsnej. Navíc tady v té pozici jsem zapomněl, že ta komína A5 to vůbec hrát nejde. Přišlo by totiž po jezdec E4, jezdec bere E4 a po střelec bere A1 by přišlo střelec D2, vlastně dvojí úder. Když si jak jezdec na A5, tak střelec na A1, to by černý hned prohrál. Takže jezdec E4 tady vlastně vůbec nejde hrát, ale musíme na tím přemýšlet. A černý hrál C5, to je hlavní varianta. Vlastně hraje tam dlouhou diagonálu. Bílý střelec B2, takže oponuje na té dlouhé diagonále. A černý zahrál teda na C8. Tím brání tahu H3 a dělá si trošku prostor pro toho bílopolného střelce. To je taky asi ještě v pořádku, dejme tomu ten tah. No a teďka, jaký tady má bílý plán v této pozici? Zase. Zkuste se na chvilku zamyslet. Řekněte,
nebo napište teda, jaký plán je tak obecně za ty bílé by měl následovat. Teď mi jsme docela hráli všechny ty chybu pítání a hezky normálně. A teď co dál? No, Filip Norman to tady hned udeřil hřebíček na hlavičku, hned cíkovu, ano, tady hlavním plánem bílého je zahrát E4, E5 a získat velkou prostorovou převahu. Jo, ten tak F4, jak tady píše Filip, ten k tomu ani tolik nepotřebujeme, my potřebujeme hlavně prosadit tak E5. Je to důležité to tady hrát takhle aktivně, protože pokud bílý nebude dělat nic, tak černý za chvilku stihne zahrát A6, věžbe 8, B5 a získá velkou protihru právě na tom dámském křídle. Takže tady je zapotřebí na ní nečekat. A proto taky bílý zahrál tuto pozici tak, který by jinak nějakým způsobem nedával vůbec žádný smysl, ale vzhledem k tomu, že víme, co chceme hrát, tak dává smysl velký a zahrál tak, když E1. Tam ta věž bude mít velkou budoucnost. Černý teďka začal váhat a to je prostě v takovéto pozici, která je tak trochu bude velice ostrá. Nejlepší cesta do pekel, opravdu, jak tu partii prohrát. Určitě v této chvíli už nemá nic čekat, má zahrát A6 a buď zahrát rovnou B5, možná i s obětí pěšce, nebo to ještě připravit tahem běž B8 a zahrát B5, protože nemůžeme nechat toho koně na A5 jako takhle stát. Sice tomu koni nehrozí nic závažného, on ten bílé jednoho brát nějak extra nechce, taková divná figura, ale on tam je proto, aby napadal to C4 toho pěšáka, aby tam vytvářel nějaký tlak na toho bílý. A pokud nám tam A5 necháme takhle odstaveného, tak máme vlastně figuru mít na tom zbytku šachovnice. A to se opravdu řečeno přesně stane černému. Černý tak zahrál tak H6, za který ho rozhodně nepochválí. Tak. Bílý. E4 už tady jako visí ve vzduchu, ale tam bychom ještě byli trochu ve vazbě. Tak zase typický pan Filip. Nechce mít žádný problém s vazbou ničím. Tak zahrál tak dáma D2. Kromě toho i tak očku pozoruje na tu mrtvou kobylu na A5. A černý dál pokračoval své pasivní verzi, která prostě tady, toto je pasivní, černý hraje pasivně a to je prostě špatně, zahrál B6. Sice toho koně pokryl, to je sice hrozně hezký, ale nevytváří si žádnou pod dámském křídle, to je špatně. No a bílý už se na nic ani nerozpakoval a jeden, E4. No, teď co těma černýma dělat, tak například v této pozici jako proti tahu E5 to vypadá, že se musí zahrát tak jezdec D7. Ale jezdec D7 je takový tak, no možná to měl zahrát ještě, no. Střelce na G4 tím sice tak trochu odřezává od světa. Je to zase pasivní tak, ale ta hrozba E5, poziční hrozba, možná stálo za to, že takhle jí zacouvat. Sice se mi ta pozice nelíbí, bílý má spoustu zajímavých možností, může zahrát obyčejné H3, může zahrát možná ještě lepší manévr jezde z D1, s tím, že vymění toho černopoláka, právě aby oslabil ty černá pole, a pak koně skočit na E3 a vypálit si tam nějaký hrozby. Může taky zapojit tu věžku z Ačka někam, na nějaký šikovnější pole, všechno toho jsou dobré možnosti. No, ten černý toho nezahrál, zahrál střelec H3. Pořád se tvářil, že se jako nic neděje. No, tak bílý si byl vědom toho, že se něco děje a poziční hrozbu skutečně zahrál E5. A za chvilku ty bílé figurky začnou vládnout na 3/4 celé šachovnice. No, teď černý jezdec je napaden. Na výměna na G2 jako nic na situaci nemění, tak černý vzal na E5. Jo. A kdyby nevzal, no tak bílý zahraje pak v dalším tahu asi jezdec E4. A to prostě nejde hrát, když ten bílý ovládá celé centrum.
Černý teda zahrál Dbr e5. A bílý si může vybrat, jestli to vezme koně nebo věží. Obě dvě možnosti jsou dobré. Já mistr Filip se rozhodl vzít to věžkou. To je to konkrétní situace. Napadl hned pěšce na f7. Chystá si zvolení věžek. Kulej. Dobrej tak. Tak černý vyměnil g2. Když na to h3 šel, tak asi to tak myslel. No a teď podle mě právě zjistil, že zase nemá skoro na to sáhnout. Když si mu pěšec na e7, těžké figury mu vůbec nehrají. Ta pozice z pozičního hlediska je téměř prohraná. Samozřejmě ještě to musí bílý vytáhnout do konce, ale hraje se to hodně špatně. No tak černý aspoň pokryl toho píška, do něho nepřijde a zahrá běžku e8. No, následující tah, kdybych se vás na něho ptal, tak to mi asi všichni odpovíte správně. To je ten nejjednodušší tah z celé partie, přitom tak krásný a logický. A to je tak věž A, E1. Jediná figurka bílého, že nic nedělala pořádně, tak ji zapojíme, rovnou napadneme pěšce. No, to prostě nemůže být špatné. No, tak černý zase vysí mu na E7, píška ztratit nechce, no, tak si ho pokryl, no. Tak zahrá střelec F8. Mohlo to kryt i jinak, i odinut, ale nějak extra by to situaci nezměnilo. No a po sef 8, samozřejmě zase sice pokryl toho píka na e7, ale ustoupil z té dlouhé diagonály. Takže na dlouhé diagonále začne za chvilku taky bílý vládnout. Je to takové postupné dobývání veškerého území. A zase, která figurka stojí bílému nejhůř, jak ji vylepšit, jak tu pozici prostě ještě stupňovat. A následující tak se zase nabízí, abych to řekl úplně sám. Skoro až vytrapne se na něho ptát, ale přesto zeptám se na něj. No a samozřejmě. Je to jezdec E4, které rozehrává toho černopoláka, zbavuje černého jediné obrané figury, která ještě dělala něco rozumného. Prostě jezdec E4 je tak, který se zahraje úplně sám. Zase černému radit těžko, jo, v této pozici. Kdyby to třeba vzal na e4, tak to prostě vezmu normálně jednoduše věžku z páté řady a hrozí dáma c3, hrozí možná i nějaké věž h4, na tom e7 ten pěšec je vyhození, no prostě to by bylo špatně. Tady to je prostě ten typ pozice, které se nedá radit, protože ta pozice prostě blbá. Zase další třeba zajímavý pokračování, jen tak jako abych osvěžil nebo ověřil, že dáváte pozor. Potom jezdec E4 teda, myslím, že můžu prosit o zahrání, já ho tady ještě nevidím. Tak co když by po jezdec E4 zahrál černý, jezdec D7, co byste zahráli bílýma? Tak výborně, tak to funguje. Ano, kůň D6 bydlička a černý ztrácí materiál. Jo, tam to už si spočítáte sami, to už nemusíme komentovat. No, tak černý zahrá téhle pozici věž D8. Opravdu většinou jiná forma kapitulace. Potahu věž D8, který se stal v partii, vyhrává takzvaně všechno, ale říkám, je třeba to dotáhnout do konce. A velmistr Filip zvolil jako velice jako elegantní výhru, proto jsem tu taky trochu vybral, tuto ukázku. A jako obytavem, ještě neřeknu, že to zahrál, tak jako zatím, že třeba tak dáma C3, který se tu nabízí, je úplně jako taky destruktivní a černý se může v podstatě vzdát, protože tam těch hrozeb je strašně moc. Ale on si vybral něco ještě efektnějšího a zahrál věž bere E7. Pěkný úder, dokonce Martina to mi napadlo, tak ho pochválíme.
Opověď bere E7. To je zase jako černý, už to může opravdu zahodit. Když vezme věžku na E7, tak bílý vezme jezdec bere F6 šach, asi nejjednodušší. A černý král, buď, když uhne na H8, dostane dál bere H6 mat. Když uhne na G7, tak zase odtah, nejlépe asi kůň D4 a dáma H6. Když uhne na F8, tak zase dáma H6 mat. A když to vezme střelcem na F6, tak můžu jednoduše vzít střelcem a hrozí dáma bere H6. A kdyby náhodou uhl král H7, tak tam potřeba můžu pokračovat například když E7 nebo dáma F4 v dalším kůň G5, prostě to už vstoupuje až do matu. To se hraje samo, ta pozice. Když vezme na E4 teďka koněm, v téhle chvíli, co vidíte na diagramu, tak vezmu jednoduše věžkou ze sedmičky. Získal jsem zdraví o pěšce, s tím všechny fyziky hrají na rozdíl těch černých, takže to taky blbě. Černý tady zahrál této partii vězdec H5, což... No taky tady tak podle pravidel, tak zahrá to mohl. A po vězdec H5 bílý udělal taky tak podle pravidel, tou věžkou z E7 uhnul na E5. A černého už to opravdu přestalo bavit. Hrozí, když bere H5 a kuně v šesťák, mimo jiné, a tady jako není žádná rozumná obrana. Takže tady jste zase viděli takovou strašně jednoduchou výhru bílýma, aspoň to na první pohled tak vypadá, ale všechno to je způsobné tím, že ten bílý to rozehrál pěkně harmonicky, černý zahrál variantu, ve které jezdec A5 má být aktivní figurou, ale jak to vidíte, tak tam stojí úplně, úplně strašně špatně, vůbec na tom dámském křídle jako se nerozehrál. A bílý krásně provedl svůj plán, dobil centrum a následně tam byla nějaká taktika, kterou využil a říkáme to takový petrosinovsko-kapoblankovský styl. Prostě na první pohled jakoby jednoduchá výhra, ale zcela zasloužená. Tak, tolik tady o panu velmistru Miroslavu Filipovi. Doufám, že se vám to líbilo. Můžete mi pak případně o tom říct něco v Harachově, pokud se tam uvidíme na polufinále Čech, kde určitě budu. Tak se na vás tam těším. A pokud náhodou jdete na Přebor Moravy do Koutu na Desnou, tak i tam vám držím palce a doufám, že budete hrát pěkný šachy, že něco z toho, co jsme se učili, použijete. No a pak někdy v listopadu se uslyšíme. Takže naschledanou a naslyšenou.